Ahoj, vítám vás na přednášce 4 změny pro Facebook reklamu 2021. Mé jméno je Honza Bartoš, výkonnostní reklamy na Facebooku se věnuju už 10 let. Za poslední dva roky jsem utratil už možná pomalu 150-200 milionů korun ve výkonnostní reklamě. A teď vám chci říct 4 nejdůležitější věci, které vás čekají v roce 2021. První věc, kterou dneska proberem, je přechod na iOS 14. Tahle ta změna je opravdu teďka věc, která se nejvíc dotkne celý e-commerce scény, nejen Facebooku, ale opravdu celého e-commerce na celém světě. A je to asi poslední dobou nejdiskutovanější téma na Facebooku. Tahle ta změna, která přichází, vlastně udělá to, že uživatelé, kteří používají Apple a aplikace, se budou vždycky dotázáni před spuštěním té aplikace, jestli chtějí sdílet s tím uživatelem data, nebo v případě jaká data chtějí sdílet. A tady věc, kterou se víceméně Facebook bojí, nebo tyhle ty platformy bojí, že najednou přijdou určitý část dat. Oni tyhle ty data nepoužívají k tomu, aby vás jako jenom špehovali a ovlivňovali volby a tyhle ty věci, co se tady říká. Ale tyhle ty data používají k relevantní reklamě. To znamená, aby vám dokázali tu reklamu správně servírovat, aby ta reklama byla opravdu relevantní, aby měla výsledky a podobně. Uživatel bude mít na výběr buď to schválit, to znamená, že ty aplikace nechá být a nechá sbírat ty data, což by pro nás bylo super, anebo to zakáže a ta aplikace bude komunikovat jenom jednu jedinou věc, to znamená jenom jednu událost. V České republice se v e-commerce využívá zhruba 20% pomocí iPhone. Hele, tohle je hodně diskutabilní a spekulativní, protože u mého klienta, který prodává oblečení, tak dělá nákup přes iPhone skoro 50%. To znamená, že některého segmentu se dotkne více, některého se nedotkne třeba vůbec. Ta hlavní změna, která tady bude, je, že vy budete moct použít maximálně 8 událostí, které se nově nebudou vztahovat k pixelu, ale k doméně. To znamená, že tady bude hodně velký rozdíl v tom, jestli máte doménu jako samotnou, subdomény jsou v pohodě, ale pokud máte třeba doménu, já nevím, třeba honzabartoš.cz, budete mít /.cs/.com/.de, že tam máte ty jazykové mutace, tak máte trošičku problém. Opravdu těch 8 událostí bude na jednu jedinou doménu. Pokud budete chtít sledovat hodnotu události, přes tyhle ty, vlastně ty, tak událost Purchase vám vezme 4 události. Jo, takže docela dost vám to jako sníží ten objem toho, co můžete všechno sledovat. A pokud ten uživatel zakáže používání těch dat, tak vlastně iOS 14 provolí jenom jednu událost. Vy pak musíte určit, která je pro vás nejdůležitější, kterou chcete sledovat. A co s tím můžete udělat? Vemte iPhone a šmíněte s mozem. Třeba ten Apple přestane teda ty blbosti dělat. Teď ne, teď vážně. To, že by se lidi zbavili iPhoneu a že řekněme, že ten trh by zaplavili úplně jiný telefony, je asi šance nulová. Několik kroků, který vám může pomoct tyhle ty dopady nebo respektive tyhle ty omezení nějakým způsobem snížit. První z nich je ověření domény. Tohle ověření domény dokonce Facebook teďka vyžaduje a bez ní vám často nepůjde ani spustit ta reklama. To ověření domény není složitýho. Půjdete do business manažera, půjdete do nastavení firmy, tam si vyberete opravdu ověření domény a dejte tam tu značku. Dáte vytvořit, napíšte tam tu vaši URL bez www, jenom prostě doména.cz třeba. Dáte vytvořit, tam je trošku chyba, prosím, refreshněte si ten stránku, ona se tam často nepropíše ta změna. Vám tam vyskočí potom takováhle tabulka a tam si vyberete jednu z třech změn, kterou můžete udělat. Můžete to dělat pomocí DNS, pomocí HTML kódu, anebo pomocí metatagu. Já to většinou doporučuji dělat pomocí DNS, že to je takový jako nejjednodušší. Pokud někdo z vás si vlastně v tom WordPressu kliká sám, tak třeba HTML kód vložit do hlavičky mezi head to head je taky jako snadná věc. To znamená, tady postupujte podle instrukcí, nahrajte to do toho Facebooku nebo na vaši webovou stránku, jakmile to tam bude, tak se vrátíte zpátky a klidně na tlačítko ověřit. U toho jde dneska pozor, někdy pokud trvá fakt jako chvíli, než se to tam projeví, oni říkají, až to může být až 72 hodin nebo 24 hodin, něco takového. Já mám zkušenost, že to je jako během pár minut tam je a hned se to dá udělat. Takže kdyby to nešlo, chvilku vydržte. Až tohle to uděláte, tak nezapomeňte se přepnout na propojené položky a přidat tady k té doméně ještě Facebookovou stránku, tak aby Facebook věděl, že v té doméně patří tahle konkrétní Facebooková stránka. Tohle vám umožní opravdu dělat teďka ty reklamy, navíc budete moct, když děláte třeba link v reklamě, tak můžete editovat ten odkaz, můžete editovat obrázky, můžete editovat texty. Druhou věc, kterou musíte udělat, nebo měli byste udělat, je konfigurovat události na vašeho události webu. Jak jsem říkal, těch událostí bude 8 a teď je potřeba určit, v jaké sestupnosti ty události budou fungovat. To znamená, tohleto hromadné měření, které pochází, uděláte jednoduše, půjdete do business manažera, vyberete si správce událostí, správci událostí, prosím, vyberte pixel, který používáte k tomu vašemu webu,
A je tam takhle druhá záložka, je tam jako novinka. A na to kliknete, kliknete potom na tlačítko konfigurovat události, vyskočí vám tam tabulka, vy si najdete tu doménu, musí být ověřená, bez toho to nejde udělat. Když na to kliknete, tak vám vyskočí hláška, že vlastně tyhle ty změny se můžou projevit až po 72 hodinách, nebo respektive. Vy když udáte tuhle tu změnu, až tohle to bude platný, a vy byste tu změnu dělali, tak může dojít k tomu, že Facebook zastaví ty reklamy na 72 hodin. Takže doporučuji, udejte to co nejdřív a jakýkoliv zásahy do tohohle potom posloupnosti si hodně rozmyslete. Opravdu tam může dojít k nějakému zastavení. A víceméně tady stačí potom pomocí zeleného tlačítka nakonfigurovat ty události. Ta posloupnost teďka je daná tak, že nejvíc by měl být nákup, pak by mělo být přidání platebních údajů, pak je tam vstup do košíku, to znamená inicializace košíku, přidání do košíku a zobrazení obsahu. Těch pět událostí. Tady by měly tyhle tom sesloupnosti. Hele, jestli praxe ukáže, že to je takhle nejlepší, já vám teďka neřeknu. Upřímně, teďka to asi neví nikdo. Je dost možný, že třeba to takhle je správně nastavený, že ta nejhodnotnější událost je pro vás nákup, ale praxe může ukázat, že třeba bude daleko lepší třeba reportovat jako hlavní add-to-cart, kvůli tomu, že můžete pak ty lidi remarketovat. Takže buďte připravení, že tohle se může změnit. Pokud byste chtěli zapnout tady možnost optimalizovat na hodnotu, to znamená, že ten Facebook potom nejenom, že bere data, to, že někdo nakoupil, ale za kolik nakoupil, jak často nakupuje podobně, takzvaný často se to dá value look like base, tak je potřeba to zapnout. A to mám hned sebere čtyři události. Je tady trošku ale, pokud je to nový e-shop nebo máte opravdu malý objem dat, tak vám to nemusí zapnout. Facebook vyžaduje, aby bylo za poslední týden 10 událostí purchase a za měsíc 100, jinak vám to neumožní spustit. Co s tím dělat? Hele, nebo jak to brát? Za mě nevěžte hlavu, je to sice komplikace, je to nějaká nová věc, ale nic jiného, než přizpůsobit se tomu vám nezbyde. A neděje se to jenom vám, děje se to vlastně celý konkurenci, takže to prostředí je víceméně v tomhle rovný. Druhá věc, která vás v roce 2021 čeká, je blokování cookies. Určitě tohleta věc tady se řeší. Je to jedna z věcí, nebo respektive to blokování cookies bude blokování cookies třetích stran, ne těch vašich. A je to zase věc, kterou může mít velký dopady, jak na měření na Facebook, sbírání dat a podobné věci. A tohleto se dá částečně vyřešit pomocí Conversion API řešení, zkráceně CAPI, kdy vlastně ten Facebookový pixel, když vezmeme klasika, jak funguje Facebookový pixel, je tak, že ten klient jde na váš web, ve vašem webu na nějakém vašem serveru, provádí tam nějaké interakce, chodí na webu. A ten pixel, vlastně, to znamená ten JavaScriptový kód, se spouští v jeho prohlížeči a ten jeho prohlížeč říká Facebooku, co ten uživatel dělá, to znamená, nějaký zboží koukal, jaký dal do košíku, co nakoupil a jakým způsobem na tom webu se pohybuje. Ale když bude blokovaný tohleto těch cookies, to znamená, bude mít třeba i zablokovaný jako pomocí jako adblocker, tak tyhle ty data nefungují. Ten pixel prostě nefunguje a vy přicházíte od data. A to CAPI řešení funguje, řekněme, hodně podobně jako ten Facebookový pixel, ale ty data se nespouštějí, nebo ty události se nespouštějí v prohlížeči toho uživatele, ale v tom serveru. To znamená, že ten uživatel, když vleze na produkt a dá ho do košíku, tak se spustí pixel samozřejmě, který buď může projít nebo neprojde, ale zároveň s tím se spustí událost na straně serveru, na server side API, a tomu Facebooku řekne, hele, uživatel s tím IDčkem spustil tuhle tu věc. Vy takhle obejdete do blokování těch třetích stran a ty získáte ty data pro ten Facebook. Ale implementace není žádná sranda, je to docela složitější. Nicméně vy, co používáte WordPress, máte docela štěstí. A Facebook na tom samozřejmě pracoval, že WordPress je hodně, hodně rozšířený a plno lidí na tom jako začalo makat. A máte tady dvě řešení, jak to udělat. První je, že když půjdete potom do pixelu a přepněte se do nastavení, tam stavujete dolů, tak si můžete vybrat integraci pomocí partnera. Na to, když kliknete, tak vám vyskočí možnost, co si vyberete. Vyberete si třeba tady WordPress a potom projdete přes nějaký jejich nápovědu. A ten Conversion API implementujete. Hele, jak to funguje úplně přesně, nemám ověření, nemám teďka klienta na WordPressu, ale jako řekněme, že by tohle fungovalo. Kdyby to náhodou nefungovalo a byl s tím trošičku problém, že vám to třeba fakt jako nebude sedět v tom vašem, tak můžete třeba využít tady Pixel Your Site, který to má implementovaný a tam už je to jednoduchý. Je vlastně v tom nastavení místo toho, abyste šli tou formou toho asistovaného nastavení, integrace partnera, tak si dáte ruční nastavení, vygenerujete si token,
což vám tady je takový fakt dlouhotánský kód, do toho kliknete, skopujete ho a pak ho tady v tom nastavení, v tom pixelu vložíte. A to nastavení by mělo být hotové. Kdybyste se k tomu chtěli dozvědět víc, nebo by tam byly nějaké chytáky, tak tady jsem vám dal odkaz na video, nebo je tady video, který se můžete spustit, má to už něco kolem 6-7 minut. A je tam opravdu popsaný úplně kompletní ten proces, jak to implementovat, jak to funguje, jak to otestovat. Video je fakt super, když tak doporučuji se kouknout. Jediná nevýhoda je, že ten plugin asi není úplně zdarma. Myslím si, že tam bylo nějak $150 za tu jednu doménu, což jako sice není málo. Na druhou stranu, když vím, jak se pohybují ceny pro implementaci na vlastním řešení, tak je to fakt zadarmo. Těm plugin-ám mám ještě jednu věc, a to je GDPR. Hele, podle informací, co jsem dostal od právničky, tak teďka aktuálně probíhají nějaké šetření a kontroly ohledně jako GDPR a cookies a čeká se na výsledek. Podle toho, jak to vlastně dopadne, tak vznikne nějaký precedens a buď se bude upravovat praxe, jak se to řeší, anebo to zůstane stejný. To znamená, já bych vám doporučil, abyste sledovali tady nejlepší právničku na světě, možná v České republice, ale pro mě na světě, a Petru Dolišovou, a ta vám určitě řekne v brzké době, jakým způsobem se to bude řešit a určitě vám bude říkat, jakým způsobem máte implementovat a co máte udělat na webu, abyste byli podle GDPR úplně v pohodě. Třetí věc, která se mění vlastně na Facebooku pro rok 2021, je změna atribuce. Spojilo se okno přiřazení s konverzním oknem, to znamená, dneska je to daný tak, nebo dřív to bylo tak, že jste měli okno přiřazení, což bylo okno, kdy, nebo tím se měřila vlastně konverze, to bylo 28 plus 1, standardně mohli jste tam dát různý délky a tím jste měřili konverze na tom účtu. A zároveň jste potom měli konverzní okno, kdy jste vlastně říkali, po jakou dobu chcete, aby ten uživatel nakoupil. To Facebook sloučil, nebylo to jenom kvůli iOS 14, byla to věc, která se měla v tomhle roce stát stejně, ale iOS 14 to pomohl. A vlastně teď je to tak, že to spojili a díky tomu spojení, tak vlastně to okno pro přiřazení, včetně konverzního okna, bude teďka reportovat úplně stejné výsledky. Byly tam trošičku odchylky a už to bylo, řekněme, pro sledování trošičku složitější. Takže to Facebook zjednodušil. Hele, mně upřímně to teda moc nevyhovuje, tím, že se v tom vrtám víc, ale věřím tomu, že plno z vás, který v tom Facebooku nevinete prostě desítky hodin denně a nesledujete nějaké atribuce, tak to pro vás bude přínos. Zároveň zrušil vlastně atribuci 28 plus 1, to znamená, že nesleduje 28 pokliků a jeden po zobrazení, ale jenom 7 plus 1. Mně osobně to nějak nevadí, já to u žádného klienta nikdy nepoužívám, ale věřím tomu, že třeba nevím, zájezdy nebo nějaký produkty, které mají opravdu hrozně dlouhý konverzní tu konverzi, než proběhne tu cestu, tak to bude vadit. Je tady ještě jedna věc, a to je, že bude pravděpodobně ještě změna té atribuce trošku jinak, co jsem slyšel, tak možná Facebook už nebude počítat konverzi k datu, kdy jste viděli tu reklamu, ale pravděpodobně k datu té konverze, kdy vznikla jako Google Analytics. Tohle ještě nemám ověření, je to zase nějaká fama, kterou jsem nikde slyšel, takže sledujte, když tak mě. A já samozřejmě o tom nebudu brzo informovat, pokud tohle to nastane. Čtvrtá věc, která tady pro 2021 je potřeba vzít v potaz, když se bavíme o výkonnostní reklamě, je zjednodušení cílní reklamy. Ta myšlenka toho zjednodušování je v tom, že dřív se samozřejmě dělalo těch setů strašně moc, testovali se různé věci, měli jste třeba 10 sát, každý jste měl jako optimalizovaný, rozdělený podle věku, podle pohlaví a opravdu těch sát se bavíme jako v účtu některý, jako po stovky, jo, třeba za ten rok byl fakt stovky. A pro změnu vlastně roku 2020 už Facebook udělal změnu algoritmu a začal doporučovat to zjednodušování. Já to samozřejmě testuju, zkoušíme to, ale pro 2021 to bude ještě zásadnější. Ten důvod, proč jako zjednodušovat ten účty, tak je za prvý, ušetří vám to čas, jo? Nebudete muset spravovat prostě 20 kampaní, ale bude stačit třeba 1-2, který můžete takhle optimalizovat. Díky tomu, že budete mít těch dat mít, nebo těch kampaní budete mít víc dat pro ty jednotlivé sady, že Facebook vlastně funguje na, řekněme, ta výkonnostní část hodně funguje na nějakých datech, ty data se sbírají k té sadě. Standardně teďka Facebook říká, že potřebuje 50 konverzí nebo ideálně 50 konverzí týdně, aby dokázal vyskočit z fáze učení a dokázal tu reklamu jako dobře doručovat, predikovat ji, aby fungovala lépe. A samozřejmě, když budete mít 10 sát, tak potřebujete mít 500 těch konverzí, aby to splnilo ty cíle. Když budete mít jednu, stačí vám 50. Samozřejmě, čím těch dat bude víc, tím líp pro ten Facebook. Jenom bych tady upozornil, aby mě někdo nechal za slovo, to, že budete mít víc dat, neznamená, že ta reklama bude líp fungovat. Pro Facebook bude stabilnější, bude jasnější, bude se líp predikovat, ale vždycky to nemusí být správně. Jsou strategie, kdy opravdu to má smysl rozdělovat a
ale převážnou část doporučuji zjednodušit to. Bude to silnější nelegováním, že toho bude daleko méně. A pod našich testů opravdu to má stejný nebo lepší výsledky v nějakým tom celkovým pohledu a výkonu těch reklam. Důvod, proč ne, proč tohle to nedělat je, a to je často taková věc, to je, že zdání se kontrole. Tady jako nastupuje naše marketingové ego, kdy jako chceme mít ten pocit, že to kontrolujeme, že to ovládáme a že je to na nás všechno. Ale upřímně, vy když tuhletu část jako svého marketingového ega spolknete a necháte to na tom Facebooku, tak ty výsledky opravdu můžou být stejný a vy na tom budete pracovat méně času. A zdáte se vlastně, co tam je, tak je velikost rozpočtu a trhu. To znamená, že ten rozpočet se vám nacpe do jedné sady, ten trh se nás pojí a nemůžete to třeba jako rozdělovat, kam co chcete úplně dát. To znamená, bude to distribuovat Facebook. Takže to je jedna z věcí, která tady bude někomu třeba dělat problém. Ono možná se zdá, že jakoby vy nejdou, vy se vzdáte tý kontroly a necháte to na tom Facebooku a vlastně on to bude dělat za vás. Ale vy ten svůj čas, který vlastně uspoříte, můžete začít věnovat tomu, aby ten produkt byl zajímavější, lepší kreativy, lepší testování a hlavně můžete dělat třeba optimalizace, které jsou ještě před vstupem do Facebooku. To znamená, vy se budete soustředit třeba na to, jestli je ta konverzní stránka dobře udělaná, jestli vám funguje košík a abyste měli vyladěný feed, aby byl líp doplněný, lepší fotografie. A opravdu ten čas svůj můžete dát před ten ještě Facebook a vlastně vám to opravdu pomůže v tom, aby ty reklamy byly daleko, daleko lepší a účinnější. Jak jsem to říkal, dřív se prostě dělali desítky nebo stovky sad za ten rok, když se s tím testovalo a vlastně Facebook dneska říká, hele, máš se to spojit. Ze začátku často tam ty lidi mají blog, že jim říká, hele, to nejde spojit, to se k sobě nehodí, hele, často to jde. Často najdete tu cestu, jakým způsobem to udělat. Já bych jako jenom neříkal, že tohle to jsou vždycky takový ty doporučení, jedna bába povídala a někdo někde si něco přečet. Tak já bych vám tady ukázal naši malou případovku, kterou jsme dělali vlastně u našeho klienta, kdy jsme zjednodušovali účet. A vlastně před začátkem té spolupráce, kdy jsme toho klienta přebrali, což bylo někde v polovině roku 2019, tak byla vlastně jedna kategorie e-shopu a tam byla jedna kampaň. Jo? Pro příspěvek byl vždycky jedna kampaň, jeden příspěvek, chyba dynamický remarketing a v tom účtu jako bylo strašně moc kampaní a za mě to byl strašný bordel. My jsme vlastně v roce 2019, jsme to přebrali, tak jsme začali, nastavili jsme dynamický remarketing do jedné sady, vypluli jsme ty nefunkční kampaně, nechali jsme jenom ty, co fungují. A začali jsme do té jedné kampaně dávat víc sad a třeba propagaci příspěvků jsme taky do jedné sady a postupně jsme to začali nějakým způsobem sjednocovat a ladit. A samozřejmě jsme tam měli víc těch sad, protože jsme testovali, měli jsme to různě rozsegmentovaný, furt jsme se drželi toho starého systému, kdy u těch sad bylo třeba 50. A vlastně v květnu 2020 jsme se rozhodli, že uděláme teda ten krok na to zjednodušení. A začali jsme využívat CBO, to znamená optimalizaci kampaně nebo optimalizaci rozpočtu na úrovni kampaně. A začali jsme spojovat reakvizici, tomu říkám jako remarketing na lidi, kteří u mě byli třeba za posledních 30 až 180 dní. Jo, mám to tak rozdělený. To znamená, začali jsme spojovat tenhle reakvizici s lookalikama. Tohle jsme začali testovat, to znamená, my jsme mohli částečně jednu, řekněme, akviziční kampaň spojit trošku s remarketingem. Zní to docela divně, ale my vlastně tou reakvizicí tam ty návštěvníci webu jsou pro vás fakt hodnotní lidi, to znamená, máte tam tu kvalitu a těma nízkýma lookalikama tam zase máte kvantitu, to znamená, vy tomu Facebooku dáte tu možnost, aby tam měl dostupný a s tím nějak mohl pracovat. Zjednodušili jsme dynamický remarketing na jednu sadu na 7 dní, kdy jsme si opravdu hráli s tím, už jako to nesegmentujeme na dalších jako 20 jako různých časových oken, zjistili jsme, že to fakt nemá smysl. A začali jsme promovat i příspěvky. Ten vlastně účet, když se potom kouknete na výsledky, tak vlastně rok 2019 versus rok 2020 najednou měl o 30% lepší nárost odásu. To fakt jak to vylítlo to nahoru. Vyšly nahoru peníze, šlo to opravdu ruku v ruce. A ten čas náš jako na to spravování reklamy byl víceméně stejný. My jsme teda jako přesunuli samozřejmě do toho části, kdy jsme optimalizovali ty vstupy pro ten Facebook, ale dokázali jsme to zvednout. Když se kouknu na ty výsledky, vlastně rok 2019, rok 2020 v GAčkách, tak to mělo celkový vliv na celý ten účet, protože ten dominantní opravdu je Facebook jako konverzní kanál. A když to shrnu, tak nárůst tržeb byl zhruba o nějakých 41% v Google Analytics, o 39% ve Facebooku, ale nejzajímavější na tom je, že to PNOčko pro rok 2019 a pro rok 2020 bylo téměř stejný, že se víceméně nehejbalo, i když jsme tam měli takovýhle objem.
že tady vidíte, že tady je důkaz, že opravdu to funguje. A pár data typů tady k tomuhle je, že ta reklama potřebuje čas. Nemůžete tu reklamu spustit a čekat od ní hned jako výkon za 24 hodin, jako u těch dynamických reklam nebo u těch automatizace. Tam to chvíli trvá. Časté změny v reklamě nejsou dobrý. A to myslím tak, že ne, že tam přidáváte rozpočet, ale pokud každých pár dní budete měnit texty, kreativy nebo cíle, tak ta kampaň opravdu nebude fungovat. Často se to prostě rozhodí a je potřeba s tím nějak pracovat. Určitě se nesnažte obejít algoritmus. Já často na Facebooku vidím takový ty super rady, jak obejít algoritmus, ale nejde to. Upřímně, kdyby to šlo obejít, tak to dělá spousta lidí a spousta velkých firm. Ten algoritmus je dost chytrý. To znamená, jestli chcete obejít algoritmus, tak jedině tím, že mu dáte to, co on potřebuje. A asi nejzásadnější rada je, že když vám ta Facebooková reklama funguje, tak na ní nesahejte, nechte jak je, vytěžte z ní maximum. A moje rada na závěr, hlavně se z toho nespláznit. Čau.